Tak zápas byl odložen kvůli dešti, no, nebo něco takového. Jsem čekal, že mi to třeba rožne, víš co, no? Tady ten vohníček, jako z ničeho nic, úplně to začne plápolat, víš co. No? To jsem si myslel až moc, víš co. No právě. Co? Ne! Ty vole, ty jsi mi vlizd do střely, ty vole! On to myslí vážně. Já taky, pojď. Ty vole! Je po něm! To je druhej. Dostal jsem najebáno. Zdravím všechny, tady je Melfi, co se taví tam asi 24. části naší gameplay série na hru Escape from Tarkov, dneska s Endym. Kurda, dá chodej mi money. No dám ti money, nebo ty se nic, ty vole, pinu, jo, ty vole, 70k, bys byl bohaté a pose to gozo v zásobníku, jo, dobré, Hifex si přines sám a dneska půjdeme na luxusní raidy, asi na shoreline, to tak vidím, pre na custom bych asi neměl šanci. Zkusíme na shoreline vzít tady ty krásný červený cartridges, jo, co ti vlastně spawnujou. Co? Co ti prostě dropnou, vole, drop, jo? Rozumíme si, jo? Jsou to prostě ty cartridges, které ti přivolají airdrop, jo, aby jsme si rozuměli. Zelená by ti měla hodit jakože exfil, něco jako vrtulník nebo něco takového, by pro tebe mělo přiletět, to tady zatím není. Bílá zatím vůbec nefunguje a ta žlutá je infill, což si myslím, že asi přijede auto, vezme tvůj stash, víš co, jakože ty looty, co jsi nalootil v raidu a to je asi všechno, ale to tady zatím není. Dobré, takže zatím fungují jenom ty červený, jo, tak si to vyzkoušíme, jdem na to. Víš něco o těch flérách ještě? Ne, dej mi gear, než tady ti tnucí go. Ale já jsem chtěl nějaký informace, ty budeš zlej, jo, ty vole, tak to abych se rychle spakoval. New items will be lost 50 tisíc. Já ji nemůžu hodit, no tady máš empinu, jo. A já ti hodím 70, ale ztratí se pade, takže dostaneš 20, to je dobrý, ne? To je pecka. No tak na, máš tam 20, jo. To jsem prostě 50 tisíc jsi teď hodil do kanálu, jo. No. No, tak já tady u toho budu dělat ještě úkol, ty UAVčka. Jo, od Peacekeepera. Ty budeš čekat na airdrop a pak mě pokraješ a možná z toho něco dostaneš, víš co. Jakže tě pokraju? No, no hned. Kam koukám, vole, tej lighthouse. Jeden mumbi. Tak a viděl bych to na zapnutí airdropu hned na začátku, co ty na to, aby jsme s tím neumřeli. Jo? No, ale my s tím umřem. Ty tady v těch bažinách to není dobrý nápad, vole. Ty vole, málo jsem se úplně posral. Dobré, no. Tak to jsem zvědají, kam to spadne, vole. Chtěl jsem to udělat na Shooterborn in Heaven. Jo. Ale já jsem křivej, takže budu rád, že se k tomu dropu vůbec dostanu. No, takže to asi nebudem dělat. Mně se líbí, jak oba čumíme, kdy to spadne, vole. Z toho bys čuměl, jestli sem nikdo nejde, vole. Cípo. Ale vypadá to clear, jo. Vy je za sračky. Ty vole, dej tomu šanci. Jo. Ale baterku tam máš. Tak si ji vem. To tady mizí, aha, úplně mám na to inventář. Tady snad bude batoh, no. Ale gana tam bude, jo, MPXko. No SR-ko, ty vole, chceš ho? Už je moje. Ty vole, já nevím, co si vzít, dej mi. Počkej, vole, to... Ne. Pecka, já tady... Tu M-ku si můžeš třeba vzít, jo? No? Já ji nechci, to je levná. Jdeme pryč. No ale hodně rychle. Už. Co? Ne. Já nechci. Ty vole. My? Přímo do palice! Já jsem dostal do toraxu. Dobrý, ne? No. Ale stálo to za to, víš co? Asi jo. Budeme hezky v klidu doleva, no. A čekaj, jak to vypadá s tou helmou? Ještě, že to bylo něco slabýho, ty vole. Ukaž toho Ortisa, já se chci prohlídnout, než o něj přijdu. No my v klidu můžeme jít domů, že jo, tamhle na to, na pet lighthouse. Chceš jít domů, jo? Takhle no, rychle. Ne. To je trapný, musíme to prostě projít.
Aha. Mě to nebaví volit, že je to takhle levný. No, ale jakož ty jsi chudej, já bych pochopil, kdybys šel domů, jo, když jsi ty chudej. No. Dále. Au! Mm. Dobře. Jsem doma. On mě položil na lopatky. Ne, frajere, ty jsi mě posral. Jo, ty tady, ty mi normálně lžeš do očí. Jo, přes dis. Jo. Co? Ale... Prej, já jsem chudej, vole, a teď vzal první třídu, vole, letenku, vole, domů, ne? No ne. Kýčí ty, ale já vole. Jsem teďka Big Tick Juicer Boy. Dobře, tak asi rovnou použijem tu cartridge. Hned na začátku, víš co, pojď mi. Ale zase, tady nás nikdo nenajde, vole, pojďme. Tak jo, tohle je hlasitější jak výstřel. Pamatuješ The Single Frontier, co jsme hráli? No. No, tak tam je právě exfil. Takže ten exfil bude muset jako být tak, že ne, že se ti otevře prostě nějaký ten exit, ale že prostě fakt pro tebe někdo přijede na místo určení, kam to prostě prdneš, tu cartridge. To jsem fakt na to zvědavej, no, jestli to takhle bude. Ha? Drž hubu! Jdem, ale musíš se nejdřív rozhlídnout. Jo, jo. Já se rozhlídnu dovnitř. Tak jo. Ty vole, to je úplně plný. Pome. Ty vole. Ty vole. Já potřebuji backpack. Já jsem si něco slyšel, ale nevím, co to bylo. To si nevšímej. Větor. Hej, ale ty mi tady vyžíráš ty... Ne, vem si něco, v pohodě. Sračit tupej. Ty M8, 5, 6 a jedničky si vem, no. No už jsou moje. Ty vole, poslední baterka. Co? Lepší helma, dej mi. Labs, tak asi vezmu Arband, už co, když mi nedali možnost jinou. Tak jo. A co to je, 300 Blackout AP, tak ty si vezmu. Ale já jsem si ani nesrčnul. Dobrý, ne? Pecka, tak, no. Tak jdeme. Jako můžu mít domů. Jo, a jdeme zprava. Co? Ne. A to je jenom M700. Ale to je naší cestou. A to je Scuff Sniper a střílí do nějakého borce. No. No. Tak já tady mám už co PSK, jo, ty to můžou potahat, ale záleží, jak to zahraješ se svojí rukou. No. Já to mám JHP náboje. Pecka, to no. Nevím, co to je, jakože jižní náboje, jo, Hollow Points. Já nevím. Já jsem nagírovaný jak pes. Už někdy viděl nagírovanýho psa? Praka. Ne, možná tak v Ghostech, Call of Duty, jo. Už půjdeme tudy, tak přímo před náma je tu tvoje UAVčko, který potřebuješ. No, jenom jedno ale. A ty musíš mít obě. Počkej, Scuff Sniper. Nemusíš mít obě, stačí mu odníst jedno, dát mu to a pak mu odníst to druhý. Aha. Ty vole! To si děláš prdel. Tlumič si koupit. Bruh. What the fuck? Jdem pryč, ty vole, ono to prostě nejde. Je to tady clear. Ah. Co to je za zvuky? Já jsem se dolezal. Já mám rád obroušený kotníky, víš, aha. Když tady. Aby to vypadalo, že jsem vůbec někam šel. Co? Slyšel jsi to? Já nevím, něco jsem slyšel, ale co to ale bylo, to bylo kolem hlavy. Ne. No to teda jo. Tak já jdu tady za ten kámen se schovat. Já taky. Help me. Kde seš? Tady za kamenem. No kde tady za kamenem? Tady. Pecka. Tady. Co, ty jsi nějak daleko, ne? Já sprintuju prostě pryč, já chci domů. On ho někdo zabil, toho Scuff Snipera. Jo. Já tady mám těžký strachy. Já jsem ti chtěl dát mílku, víš, protože ta ti dává víc toho žusu, že můžeš nosit víc lootů. No dej mi. No ale to bychom se museli najít. Jsem i UAVčka. Aha, já jsem teďka vystřelil. Já vím. No tak pojď. Mám totiž strach. Ne, ne, no to je. Já ne. Ty jsi teď prošel... Co? Kde seš? Pomoc. Za tebou jde týpek. Co? Hledá nás ten sniper.
Ale já mám strach. Do prdele, já ho tam nevidím a nemám na to staminu, kurva. Počkej, já tady vyhodím ten backpack. Ty vole, já jsem se lek. Je po něm, mám ho. Fuj, já jsem se ho lek, ty vole. Pokud mě došlo náboje. Ne. Mi neříkej, že tam chcípneš. Asi jo. Jsem mrtvej, ty vole. Ne. Píči. Na hráče? No, mě to strašně pomohl přebít ten revolver. Ty vole, já jsem se lek. Jde po něm. Fuj, já jsem se ho lek. Dopíš, mě došlo náboje. Ne. Mě neříkej, že tam chcípneš. Asi jo. Jsem mrtvej, ty vole. Ale už ho vidím. Je po něm. Nice. Ty vole. Už co je nejlepší? Ta logika. Ty vidíš, jak někdo běží a zeptáš se, to seš ty. Úplně chápeš, co myslím, koho vidím, víš co jo? Úplně totálně, víš co. No ne. Jsem rád, že jsi vždycky v obraze, jo? Seš ty, ne, střílej. Kdybych to byl já, tak to tak. To je přehnaný tohle. No helmu tady nechám. No, mám aspoň něco teda. No. Ecka. Trošku tady vyprázdním to místo. Co mám zase já? No vůbec se radši neptej. No, ty jsi zase letenka domů, vole, to je v prdeli s tebou. No. Hmm. Ale já jsem se teďka fakt snažil. Já vím, já jsem ti šel na pomoc, ale pozdě. Ty tím, vole, že tam chodíš, vole, každý sám za sebe. No. Ne, to je tím, že jsi slabá mrtka, máš levnou staminu. Cú? No? No teď už ne, já jsem si píchnul mule. No. Pecka, no. Poběžím jak gazelka. No. Jenom takový dotaz, opravdu. Tam se toho dělo tolik, že já už ani nevím. On ti zabil APčka, máš jo? Z toho VPO. No. Já jsem si je mohl vzít, ale já jsem na to zapomněl, takže omlouvám se, jo, ty co to sledujou a teď to jako hejtějí, víš co, jako proč ten debil si nevzal ty náboje, vole? No, tak já jsem to jakž zapomněl, jo. Známe se, ne? Vždycky, že jo, no, samozřejmě. Klasika. Levná hlava prostě. No a ta levná hlava se dostala domů, jo. Dobrý, ne? Co na to, jaký argument na to vytáhneš? Já ji mám levnější. Pecka. Jdem domů. Tak drobku, že jsem nečekal, že by byly tak dobrý raidy. No asi jeden raid dobrý, jo? Jo, dobrý, aha. No, no jakoby za mě, jo, tak si dáme kastrůky, no, protože víš, jak to chodí, ne? Jak to chodí? No chodí to tak, že prostě přijdeš a hned BAM, jo, znáš to, ne? Jede mumbi, umr. Aha, hned BAM, ale ty se spadnou na levo i na pravo od nás. Jinak máme tam luxusní APčka. Pak jsou tam Whisper Rounds, jo, a potom nějaký BCPFM, jo, to neznám. Co? Ano? Kde to je, dej mi. Pojď, Andy, ale přijdi to aspoň jednou, pojď. Poslední raid, vole, musíš se snažit. Ale ty mě musíš krejt taky, že jo? To je jasné. A proč je to takhle na očích? Což tam není kdo kempí? No tak nazvi kempí. Uděláme to tak, že bude lootit jenom jeden a druhý bude čekovat, Já vezmu jenom to nejnutnější, jo? A je to celý tvoje, ať máš aspoň něco, vole. To je asi nejhorší airdrop, co tady vidím. Ale jo, něco tady je. Pecka. MP7 ti nechám. No, vem si to celý. Jsem z toho skoro nic nevzal, tam nic nebylo.
takový hladovej zlobr, ne? No ne. Ale co to je? No to jsou hovna. No právě. No je možný, že tam jako něco z toho je hodně valuable, ale já se nevyznám úplně v těch cenách, víš co, těch mountů na ty gany a tady to. Takže já to prostě neberu. Jo? Tak dobrý. Tak aspoň něco. Rozlídneme se po těch stežkách, jo, a vezmeme to v klidu domů, ať přežiješ aspoň jednou. Tak je. Co no, je? Jsem se říznu. Ti dobře. No je mi dobře. Zatím. Až někoho potkám, tak ho vylobu. To jsem si, že už tolikrát, vole. Nechceš udělat písničku o tom? Já to lobátko. Jo. Ale já nejsem lobát. Dobré. Já jsem ten, co dostane lobátky. Kde jsou jako nějaký borci? Já potřebuju action! Ano, slyšíš to? To je hudba pro moje uši. Znamená, že se máme otočit tou druhou stranou a běžet prostě do prdele tam. Aha. No. Na kam ty, a co ty jdeš jako... Ne, dobrý, už jsem myslel, že jdeš za ním. Ale. No jako já bych se chtěl jako tady otočit doleva. Dobře mě nahitovali. Přežil jsi to, doufám. No, jen tak tak. Ty vole. Co jim je? Ale já nechci, složuji. Tak APčka šli do toho. Do skavu. Dobrý, ne? Pecka. Tu jsem gladed. Tady se někde poblíž střílel, tady ještě bude nějaký pnc. Jo, no, protože zatím sucho jako borci, no, tak jsem vám to malinko katnu. Nic extra se neděje. Vybrali jsme to úplně do základů, i stežky, víš co? Mám princátko, no. Tak snad přežije. Tak jo. A vypadá to, že to fakt dáme, no. Ale můžem se rád... třeba podívat do Kregauzu, víš co? Jo, jako můžeš tam jít sám, jo. By to nevadilo. Dobré, no. Tak kdo jde domů, protože aspoň jednou přežije, já se tam půjdu podívat. Jsem mrtvej. Dobrý, ne? Je nahitovaný jako prasi. Ale já jsem bez ruky. No, to je dneska všechno. Dali jsme 3 luxusní, krásný raidy. A já si myslím, že ten druhý se poved, jo, nebylo to úplně špatný. Akorát škoda, že Andy zařval, chápu ho, že na konci zdrhnul, jo, chtěl mít aspoň něco, protože se mu nedaří ani za skava. Protože skavráči vždycky vypleskají, víš co, je to smutný příběh. Každopádně já vám všem děkuju za sledování, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, video, komentář, ta poslední, nebude takovou čas, zvažte. A další části, zatím čus, borci. Chvast.